Dub 90. Na příjmu. Prosím tě, v ulici Ružinovská, křižovatka Štůrova, dostavili jsme vozidlo Fabie červený barvy, poznávací značky. Řidič vozidla projel křižovatku Zálesí Štůrova způsobem, vjel úplně přes jiný pruh, vjel do protisměru. Z tohoto důvodu jsme zastavili. V další lustrací bylo zjištěno, že řidič nemá platné řidičské oprávnění. Tvrdí, že ho teda vůbec nevlastní. Budeme provádět dál dechovou zkoušku, to ti za chvilku dám číslo. Jo, rozumím. V té lustraci bylo teda zjištěno, že osoba nikdy řidičský průkaz nevlastnila, takže tě poprosím, aby se na místo poslal státní policii. Dechová zkouška negativní, jo, nula. Že osobu jsme omezili na osobní svobodě do příjezdu Policie České republiky z důvodného podezření ze spáchání trestného činu.